Takže další tutoriál Nikdy nekončící milost od Honzy Kubiše. Velice jednoduchá věc. Akordy jsou G, D lomeno Fis, A mol 7 a C. Opravdu jenom tady tyhle čtyři akordy se pořád střídají dokola. Když hraju, tak tenhle ten rytmus. Můžete ho hrát i úplně jednoduše. Tak se hraje sloka i refrén, je to opravdu úplně primitivní a jednoduché. A ten bridge, ten se hraje A2 a C. Pořád dokola. Aho, že i ve mně Ježíš zvítězil. Ať se vám daří.